Ahoj všem, dneska si uděláme takovou recenzi zároveň s názorem někoho, kdo to používá na židli Adaptik, kterou, jak moc dobře víte, tak já už nějakou dobu používám. Dělal jsem na to recenzi tady, kdo jste neviděli, na 3 modely, z kterých jsem vybíral. Nicméně ten dnešní díl se bude věnovat jejich nejprodávanější verzi, ta je trošku menší, jmenuje se Evora Plus, tak pojďme na to. Máme tu unikátní možnost, že jsem dostal ještě čtvrtou. A to proto, že mýmu kamarádovi Michalovi Hruškovi, který mi neustále půjčuje tu modrou trojku, tak jemu se líbí tato menší verze, a to je Adaptik Evora Plus. Takže mý pan majitel ještě přivez, aby si ji vyzkoušel tady live i Michal. Já to tady hnedka taky otestuju. Zkusíme se na to teda podívat, trošku nejdřív porovnat ty dvě židle a pak si k tomu něco řekneme. Pokud se podíváme na ty dvě židle, tak za prvý tady není teda opěrka, ta se k tomu dá doobjednat. Vidíme, že ty záda jsou trošku jiný. Hlavně speciálně tady je možný si posunovat opěrku. Což mimochodem je jedna z věcí, kterou chvilku, co jsem tam seděl, tak jsem cítil, že je úplně jiná než oproti těm předchozím verzím. Co se týká opěrek, tak ty jsou taky vyklápěcí. Jsou teda i dopředu a dozadu a samozřejmě nahoru a dolů. Ten sedák je jiný než ty u těch dražších verzí. Jak vidíte, tady je to prošívaný a je to, bych řekl, výrazně méně tlustší ten sedák. Tady jsou tlustší ty sedáky a jsou taky oblí. Tady je vidět, že je to dělaný samozřejmě na cenu. A ten spodek ale, ten vypadá, že je stejný. A má to, bych řekl, trošku jinak menší tyhle ty držáky na ty kolečka. A samozřejmě ty kolečka teda, ty jsou celoplastový, nejsou tady žádný designy. Ale všimněme si, že tahle ta úchytka, nebo respektive ten prostřední píst, je výrazně vejš než u těch dražších modelů. Tady je krásně vidět, že na té dražší verzi židle ta opěrka jde výrazně víc vykláně, ta je výrazně větší než u té levnější. Jo, tady je ten posun je poměrně malej, když to tady ten posun je daleko větší, ta plocha je výrazně větší. To samé teda je to spíš posunutý dozadu, dopředu už to moc nejde, tady naopak, jo, tady mi přijde, že to jde daleko víc dopředu. Takže celkově ty dražší židle jsou dělaný pro větší lidi, jako jsem já, a tyhle ty židle jsou dělaný spíš pro menší osoby. No, tak si na to zkusím sednout. Ta opěrka na záda, ta mi přijde opravdu zajímavý, no, je taková jako výraznější. Tam v podstatě jsem tu opěrku vůbec necítil na žádný z těch židlí. Tady je to takový, jako že vás tam něco tlačí jako dozad. Určitě by se na to dalo zvyknout, ale je tady opravdu jako značně vidět ten rozdíl prostě v té ceně, no. Že tady je to hodně dělaný všechno jako na to, aby to bylo co nejlevnější. Ten sedák je taky výrazně menší, takže celkově prostě tohle je evidentně židle spíš pro někoho, kdo je jako drobnější postavy a kdo tolik neváží a nemá takový rozměry. Myslím si, jako teď, jak to takhle cítím, že já jsem tak jako max, co by do tohohle mohlo jít, to znamená, jako jakmile máte víc jak 100 kilo, tak určitě bych šel do těch větších židlí, a jakmile máte víc jak 183, což mám já, tak si myslím, že to je další jako taková hrana, co bych si bral už nějaký ty větší židle. Je to, i to teďkon cítím, že je to pro mě jako, je to úzký, prostě je to málo, vlastně je to moc u sebe. Tamhle na té větší židli je to pro mě komfortnější, že ty ramena můžu dát jako víc od sebe, takže je to evidentně opravdu dělaný pro prostě uší
uši osoby pro menší lidi. Ale co se týče vlastně toho komfortu sezení zase jako na té pružině, tak to tady máte taky. Není to prostě nějaký velký rozdíl. Možná mi přijde, že tady musím být trošku vejš ještě než na týdle, na těch dražších židlích, nevím proč, asi to je kvůli tomu pístu, že musím být tady vejš na to, abych měl stejný komfort, což by znamenalo, že bych musel mít ještě vyšší stůl. Chybí mi teda tady ta opěrka, ale ta se dá jako novobjednat, že jo. No, tak OK. Takže, jak jsem říkal, tady to je určitě volba, pokud jste menších rozměrů, nižší váhové kategorie, čili jinými slovy, nemáte nadváhu a prostě jste jako uší, no, tak určitě pak je to v pohodě. Pokud jste takový prostorově výraznější a vyšší, tak bych určitě doporučil jít do těch dražších židlí. Ale tak to asi konec konců není žádná rocket science, že jo? To asi bylo docela logický. Tak já tady vítám Michala, mýho kamaráda, vlastně toho, kdo mi půjčuje tu trojku. A ty vlastně si spořídil přeze mě tu menší verzi ty židle, že jo? Jo, přesně tak. To je, jak ona se jmenuje? Evora Plus, nebo tak nějak? No, tak nějak. Jo. A cítíš nějaký rozdíl, jako když sedíš teďko na té větší? No, jenom, že je vyšší. Fakt jenom? Hmm. Ani třeba ty... Ne, protože ty je máš takhle víc do stran a já je mám rovně. Jo, jo, jo. Ale jinak jakoby... Jinak je to stejný. Jo. No a ty jí máš už v podstatě skoro stejně jak já. No. Nějaký půl roku, něco. No, čtyři měsíce, pět. No, něco takovýho, no. No ale tak jak se ti na tom sedí? Jaký ty z toho máš, jako dojmy? Úplně skvělý. Byť teda na začátku to byla bída. První týden mě bolely záda tak dvakrát tolik, než předtím. Fakt? Hmm. To mě břicho hrozně bolelo. No břicho ne, ale záda. Fakt jako to jsem si myslel, že to asi vzdám. Ale pak to postupně šlo pryč, ta bolest. A dneska už je to úplně jako pohoda. A už v podstatě máš to taky, jakože v podstatě ani nevím, jakože na tom sedím? Jakože... Jo, vůbec si neuvědomuji, že to je nějaká židle, z který se dá spadnout. No. Úplně schování jako ke standardní židli. A spadnul jsi? Jednou málem. No, vím, že se tam nedá usnout na tom. No, já jsem teda jako, mně se to podařilo, že jsem si tady dal na držku trošku, protože byla trošku posunutá a já jsem si sednul ze začátku na tu špičku a, a zajel jsem tady pod toho teda, ale no. Je to právě přesně ono, no, musí si na to člověk dát bacha, no. Hmm. A co ten stůl, ten si taky nakonec pořizoval, ne? Jo, jo, musel jsem si k té židli pořídit stůl, abych si to vyladil přesně do té mojí vejšky, protože tu ruku na té myši mám, já nevím, 10-12 hodin denně. A to musí být jako správný. Teď ještě si pravděpodobně koupím ještě speciální myš, abych to měl prostě ještě lepší. Takovou tu napůl. Ne úplně vertikální, ale oni dělají takovou vyšší a je taková mezi. Aha. Tak tu zkusím. No, jako musím říct, že tohle bylo v podstatě, on to říkal, že jo, ten majitel, co mi to tady ukazoval, tak mi to jako říkal, že prostě tyhle ty židle jsou vyšší a že to bude chtít asi nějak řešit stůl a prostě po chvíli člověku dojde, že to prostě nějak nejde, no. Že to je fakt jako blbý, že já jsem měl to, byl jsem prostě vejš a je to lepší, když to člověk má jako posuný, no. Jasně, no. Takže to jako vnímáš asi na stejno, že? Jo, vnímám to na stejno, no. A i si koupím asi jinou klávesnici. Aha, jako kudy jakou? Já chci, aby mi to na tom stole zabíralo co nejméně místa. To znamená, že která nemá žádný rámeček. Jo, takhle, jako aby byla opravdu miniatura. Byť mám velký stůl, ale přece jenom, prostě když tam chci psát, tak těch věcí je tam hodně a potřebuji mít co nejmenší. Jo. Hele, a jakoby... tu volbu nelituješ teda, jakoby, protože to je levnější trošku, že jo, byla, než ta moje, tak jakoby něco, co by tam tomu vadilo, ne, nebo... Určitě nelituju. Jedinou věc možná je pro mě taková škoda, že oni nabízejí tři druhy těch výšek. A podle postavy mi vycházelo to nejnižší. A mám to úplně nejvejš. Možná bych tam ještě nějaký dva třeba centáky dal vejš, ale to už bych musel jít do té vyšší. Do té jakoby střední? Nebo do té střední, jo. Do té střední. Aha, aha. Takže zvažuju, že bych si možná ten střed koupil ještě ten prostřední
a zkusil ho vyměnit. Jo, jo, jo. No, tak to si myslím, že se třeba podaří nějak domluvit výměnu. Jasný, no. Ale no, mě teda jediný jakoby vůči tomu vysílání mě trošku jako vadí to, že začíná být slyšet, že to vlastně jakoby začíná, vlastně tak, jak mi vrzalo tohle, tak začíná být slyšet vlastně ty plasty. Tady tohleto ale vrže samozřejmě výrazně víc, tady tohleto vrže prostě vrzacím způsobem, tamto, tahle židle je taková víc jako, že to jsou ty plasty, ale nevím, jak moc to vadí jako divákům, jak moc si to slyšet prostě v tom vysílání. Aha, já si toho nikdy nevšim. Jo, tak možná, že to je jakoby jenom, že to slyším já a že to prostě není tak hrozně, jo. Nic nevrže. No, teď jako ono hrozně, jako by je to jenom jako v určitou chvíli, no, takže... Jo. Takže jakoby to, no, ale... Hmm. Že teoreticky by si klidně mohl mít i tu větší teda, když to tak vidím. Jo, asi mohl, no. Jo. Jasně. Takže ta menší šla jakoby hlavně kvůli ceně, nebo... Ne, já jsem si myslel, že mi stačí. Jo. A ona stačí, takže jako jasný, dobrý. Jasný, jo. No, takže a jakoby záda teda, problémy se zádama, ty jsi nějak dřív měl, nebo... Měl jsem velký problémy, už jsem nebyl schopný sedět tak, aby mi neboleli. Teďkon... pohodě. Nebolej běžně. Samozřejmě čas od času se to vyskytne, ta bolest, ale nepředpokládám, že by se to mohlo radikálně změnit jenom židlí. Jasný. Hele, a to břicho tě teda nebolelo ze začátku? Ne, vůbec. Tyjo, já jsem to fakt cítil, jako kdybych posiloval normálně. Tak to je vidět asi, že sedíme jinak, že já možná víc tím břichem to nějak, jakoby... Jo. A ty víc, ty si zase no je to dost možný, že jaký mám třeba o kousek níž, než bych měl, tak mám možná víc opřený nohy. Aha. A třeba tolik nenamáhám to břicho. Já nevím, jako, jo? Ono to stačí fakt jenom kousíček třeba. Jo, jo. Tak možná, no. No tak uvidíme, no. Tak každopádně to jsem rád, že vlastně oba dva máme jako velmi podobný vlastně z toho závěry, protože já jsem na tom jako stejně, no, že jakoby taky mě to nevadí prostě, nebo jakoby necítím žádný problémy se zádama a v podstatě jediný teda, že bylo potřeba upgradeovat ten stůl, no. To je vlastně jediný takový jakoby závěr, no. Že jako pokud někdo čeká, že ušetří, tak no. To asi úplně ne. To ne, to nefunguje. No. No dobře, tak jo, tak děkuju moc teda. No nemáš vůbec zač? Čau. Čau. No tak jo, takže to by bylo všechno z této recenze. Jednak můj pohled, když jsem ji tady měl, a plus potom pohled někoho, kdo ji vlastně má skoro půl roku a používá ji. Doufám, že vám tohleto nějak pomohlo. Každopádně bych chtěl jenom upozornit, že se mi podařilo vyjednat pro moje patrony slevu 8%, takže koho by zajímalo, tak určitě můžete přes Patreon, kde na závěr videa vlastně tam je upoutávka na to, jak se dostat na Patreon, tak se tam můžete prokliknout a získat 8% slevu, která jako upřímně řečeno je větší než patronství, takže je tam trošičku takový jako motivace k tomu, abyste se mohli stát patronem a zároveň vlastně získat slevu na židli. Děkuju moc za vaši pozornost. Pište do komentářů, jestli někdo taky používáte nějakou podobnou židli. Musím říct, že já jsem s tím velmi spokojený a ještě se můžete těšit na recenzi posunovacího stolu, který jsem upgradeoval, a zároveň jako taky trošku tam ještě shrnu to moje používání přes 6 měsíců, nebo kolem 6 měsíců. Děkuju moc za vaši pozornost a ať vám to proudí.